No, je na ní sympatický Petr Rokousek, s kterým jsem se seznámil. A ta filozofie, aspoň tak, jak jsem ji pochopil, že teda jde o to nakupovat energii u konkrétních výrobců, malovýrobců z nějakých těch plynových, bioplynových elektráren, anebo z malých fotovoltaik. A mi se to líbí, že jde o tu konkrétního člověka, od kterého se odebírá energie, ne z nějaké burzy energetické nebo z čeho takového, a odebírá se ta energie teda pokud možno takzvaně čistá nebo čistší, zelenější, ekologičtější, tak to je mi na tom sympatické. No z toho, který jsem řekl teďka v té první části, líbí se mi to. Prostě myslím si, že je vůbec jako principiálně potřeba, aby se ty molochy ty veliké organizace pomalinku oslavovaly a aby bylo víc těch takzvaných poskytovatelů, aby si člověk mohl víc vybrat a aby celá ta existence byla taková pestřejší a veselější. Tak z toho důvodu bych teda doporučil.